Čau, to je tady Kia Michal a Zekir. Čaute. A vítáme vás u pokračování minulé mapy, parkour teda mapy, a je to ta mapa Parkour School. A rozhodli jsme se, že to teda dokončíme, že nám tady zbývá akorát ten poslední bonus level. Tady to poslední tlačítko, čili jsme si řekli, že to bude snad na chvilku a že to zkusíme dokončit. Jak Zekir tady si tady zase hraje s ohňostrojem. Jak mnohé horoky na techniku. Jo. Tady pouštěli na 10 minut minule, co jsem se koukal na to video. Tak jo, čili, počkej, já se ještě spustím stopky. Jinak dneska máme neděli 8. února, jsou 2 hodiny odpoledne a u nás zase pěkně chumelí celý den, ti pak pošlu čas videa, co se bylo dneska dopoledne natáčet. Bylo pěkný, pěkný panorama bylo. Co se tady můžeme něčí dělat úplně. No let jo. No ještě. Ach jo, když se to zase začíná, já ty stopky ještě, tak. Proč to tady stavíš? No, tak. Dobre. Tak jo, tak. Řekni, až budeme moct cvaknout na tlačítko. Cvakáme? Kde by to padlo? Jo, už jsem někde, spawn point. Čili já si ho dám. Go home, to radši mačka nebude, možná to ještě někam portne. Welcome to the bonus area. Jasně. Teď jsi z nás byl jenom dělat srandu. To ne. Před vodu ne. Ty jo. Ale tam jsme minule skákali, ne? Tamhle. Třeba. A taky spadnu. Máš set home? Jo. Já se radši ještě nastavím. Home set. Výborně. Ježišmarja, voda. To ne. Nes do něj jde skočit. Kaš. A jo, ej, ale kousíček mi chyběl. Je, lak, teď to chvilku trol, než mě to zabilo. Jehe. To tady není moc. A jestli zase spadnu? Já se to málem přeskočil ten jeden. Málem se tady to pole rozkrátilo ten jeden. Těsně. Krát, že mám občas lagy, se mi trošku sekáš, ale jinak to je dobrý. Ne, to nejde. Tak se skáče přes vodu. Au. No, občas tu chvilku trvá, že to zabije. A to je dobrý, ukáž. O, plno. Já to mám nějaké boky. Ne, nic tam zatím nedávej. No, však. Aha, tak přeskočit ten první nejde. Ten první přeskočit nejde, zkoušel jsem to nejde. Buď to jsem se to špatně skočil, nebo nevím. Káš, já to zkusím ještě jednou. Haha, pozor. Padám home. Pozor. Ne, nejde to přeskočit. Počkej, se zabijem. Se zakáš, no a... Jej! Je to teďka bugl nějak. Je to nějak buklo, teď nevím. Oha, skoro. Ne, těsně. Au. Tak jo. Jo, jsem tam. Což tam? Jak jsi to skočil? Přeskočil jsem to. Hej, jak vůbec se to nepovedlo? Počkej, jak to ne? Jeden bok to je v pohodě, jeden bok jsem se vrátil. Ne, prostě já nevím. Skoč to prosím tě. No. Dej si set home, Set home si dej, radši. Mám. Máš? Tak já to ještě budu chvilku zkoušet, pak se ještě tak za toho portu, zatím ještě nikam nechoď. No. Tak, já ti nechám den. Díky. Ještě to párkrát zkusím, pak se ještě tak portuju, jo? Mhm. Ne, těsně. Něčo. Počkej, já ti dám něco. Co? Co si máš? A, šutry. Máš? Mám? O tom si máš dať, keď ťa to prestane baviť. OK. Som ti dodal to s konzolou. Počkej. Soustředit? Ne, proste. A je ti lak, teď to robot trvá, už mě to zabilo. Nie, paučiny. Cez paučiny budeme musel chodiť.
Jo, si pamatuju, že jsem na to minule koukal tamhle, od těch kaktusů jsme byli, si pamatuju, že jsem na to koukal. Na ty pavučiny a říkal jsem si, ty když se nám dostane, to taky bude sranda. Ne. Ne. Portuju, jo? A tak když skočíš ten první, no tak to už je pohoda potom. Tak, portuju se. Kde to jsem? Jo, dobrý. Ustal? Jo, spát. Dobrý, spím. A tak když skočíš na ten druhý, tak to už je potom pohoda. Jo. Ale nevím, já prostě... Ale, co bys... Go home, to radši mačka nebudu. Jsi to přeskočil ty pavučiny, ne? To bych já to možná skočím, zkusím úplně dolů. Na ten bok. OK, sleduješ? Počkej. Jasně. Geronimo! Je, já jsem to skočil. Dobře. Nevidím taky. Nevidím. Dobrý, padáme na blok, tak je to v pohodě. Tady vlastně nemusím držet šip. Jsme na bloku, dobrý. To chodilo tak skákej. Jo, tady to vlastně můžeme jenom přejít. Když držím shift. Máš to? Tak to jsem se teda sekol. Nein. Ne. No. Ne. Nevidím. Ne, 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 ne. To jsme nemalo jíst. To ne. Počkej. Čekaj, já to zkusím vyskočit nějak, až to nepůjde, nepůjde. No to nepůjde. Tak, já zničím tu pavuči. Ale co občas musí. Jo, tady máme držet šip, tady jsme našli bok, na který máme skočit. A je to možná chvilku zabere, tam píše. Jo, tam je ten barák sadný. Nie. Co spadnu? To přímo nepřeskočím až dozadu, co? Musím takhle. Počkej. Mě zpomalila pavučina, do fakov. Ne, ne, kde budu? Ne, čekej, neskákej. Já se musím portnout, já jsem tady. A nebo ne, počkej, dobrý, dobrý, já to skočím. Potom jsem mohl někdy ten Assassin's Creed vyzkoušet, to je celkom dobré. Jo, můžem někdy. Je to na 1 a 2 peťku, ale to je jedno, to pojde aj takto. Jo. Toto neskočím, toto neskočím, neskočím. No skočil jsem. Skočil? Počkej, jak já už za chvilku jo. Na těch šutrech, co si sem položil. Já jsem tam od těch skočil až někde. Do Poučení šlo. Jasně. Mě zpomalila tady ta pavučina, tady ten problém. Dobrý, jsem v pavučině. Zkus na to šlápnout na tu desku, schválně to stane. Ještě. Ne, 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 ne. Au. Tohle ne. Co tady píše? Tak se jsem píše. Píše. Well done. My tam se to píše. Zkoušíme? Mega Zakir is boss. Nie, Kora is boss. Já jsme zase tady, tak. Tak to byla fakt rychlovka. Pojď to sumo. Sumotory? Tam nás minulo ale buglo nějak, ne? No tak čekej, já jsem tě sumo. Mačkám? Jo, jsem tu. Já tě nevidím. Jsem tady kousíček od tebe. Nevidím. Rehogni se. OK. Ahoj, ne, počkej, rehogni se. Ty jsi mě minule neviděl. Počkej. Jsem se rehognu. Jo, pamatuj si to. Join. Jsem tě. Ani neschodil jsem. Jsem tu, vidíš mě? Mhm. Tak co teďka? Co se dělá? Je sumo iba. Au. Počkej, já vyskoušám z nižší. A spadním přitom. Nie, nespadol som. Také. Já jsem na fialovým, na žlutým, zelený, co dál? Počkej, kde jsi šel? Jo, ty jsi šel tam? Počkej, tam ne. Jsem. Nikdy. Jsem tady. No jako, a, jsem tu. Krát, trošku nechápu na... Au.
kvalita, trošku nechápu, na co to tady je. Počkej, jsou motory. Jsem tady. Jsi tam šel? Já jsem se potom zase přestačit, já jsem se zase byl tam u toho, jak jsme začínali natáčet. Jo. Kaj si? Je tu si? Dobre. Já jsem šel za tebou dolů a ty jsi šel za mnou nahoru. Ne. Ty jsi gun. Co? Já jsem tady radši nebudu. Kde je? Nikde. Já tě najdem. Au, au, Najdu. au. Ne! Kde jsi? Tady. Já spadnu níž. Spadni. Je. Je. Je tam ne, taky ne, taky ne. Ježiš. A za to já nemůžu, za tyhle. Ne, já to taky chtěl. Ne, uvád, já jsem za portou k těbe, já jsem dole. Tak. Ne, já jsem klikl na špatný tlačítko. Kde jsi? Bonus level. Like Teď jsem kliknul na go home, schválně zkouším. Jo, jsem tady. Sumotory, jsem tady. Lak, nemůžu tě hitnout. Mě těma, už, už. A ne, ne, ne. Hej, jsi taký. Au. Takový. Au. Ech, tak já nevím, tak tady to jsme asi dohráli, tu mapu. Tak já nevím, tak zkusíme ta... Tam tu, co jsem ti poslal ten jeden odkaz. Pátek. Nebo včera to bylo, tak teď nevím. Tak jo, tak... Počkej. Tak to ukončíme z toho videa. To se Tak zkouší. tohle. OK, tak počkej. Tak? Tak to. Kaš? A už vidím ty redstoneové obvody tam. Proba, kam se stavíš? Uložím si to. Tak jo, můžem? Tak lidi, tak my se s vámi tady pro dnešek koučíme, tohle bylo trošku kratší video, ale no, jsme tohle tu mapu dohráli, čili my se s vámi loučíme a zase někdy ahoj. Čau.